Kurva. Už se to natáčí? Jo. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to z Clicker Heroes. Po dlouhé době je to z Clicker Heroes a ne kakava. Welcome back, value. Jo. Takže máme tady nové, co, level 4? Jak to? Počkat, co? Já to mám dělat od znova? Děláte si se mě srandu? Já Clicker Heroes musím hrát od znova? Já vím, že jsem tam měl nějak přes 45 aren nebo 50, já fakt nevím. A teď to musím hrát od začátku, jenom proto, že jsem to nehrál aspoň tak 2 týdny. Děláte si mě srandu. Takže mám všechny achievementy unlocknout znova. O nic. Tak to jdeme hrát od znova, lidi. No, aspoň. Když jsem říkal, že z toho nebude moc dílu, tak jako ani nevím, no. Ale jako ty vole, co? Jo, aha, já si ho leveluju up. Hej, ale to je fakt škoda, lidi, že to musím hrát od znova. O, opice, vyhulená opice. Plus. Ty chceš level up? Ne, nemám na tebe. Katra. Jež nějaká zhulená kytka, vole. Tady je. Nějaká hnusná brambora, fuj. Pavouk, fuj, já se, vole, bojím, ty vole, já mám chorobnou, vole, hůzu z pavouku, já to jako. Ach jo. Proč se mi to musí sekat, když chci natáčet? No nic. Jo, počkej, já jsem si zapomněl dát toupat tu arenu. Já nevím proč lidi, ale tomu říkám arena. Absolutně nechápu, proč tomu říkám arena. Ty vole, co je? Teď já chci na nový ten. Ale když to, tak. Ale mně se zdá, že. Čekej. Co? Lidi, když si to vezmete, tak každý 5. level je nový boss. Ale já nevím, lidi, proč si mi to. Počkej, zkusím zavřít ten Nexon. Nebo to už jedno, neřešíme. O, co to je za monster? A jo, já jsem si dal 5. level. Shit, to musíme dát. Mama Ferny. Ty jsi nějaký mamovský Ferny? Oh, arena complete. Oh, hnusný pavouk, fuj. Tebe nechcujete, fuj, kaktus, píchá do prdele. Píchá vás do prdele, ano, tak bych to řekl. Co to? Ne. Dobré. Tak. Slime. Teda to byl sandball, aha, já si to pletu se slimem. Oh, arena complete. 7. Dobré. Zkusili bychom si vylepšit pana Ivana z Moskvy. Kde jste, pane Ivane z Moskvy? Tady jste. Ano. Mám jenom 206 korun. No, už mám 212. A já jsem na 7. levelu, což znamená, že ještě. Ano, musím zabít 10 těch monster, aby se to. Jo. Takže musím zabít 10 monster. Počkejte, lidi, já se jenom kouknu, jak dlouho natáčím, protože já nevím, proč ale mě nějak zahadně. O, teprve 3 minuty. Tak to ještě můžu natáčet. Tak. Protože mě nějak zádně zmizelo takový ten, víte lidi, takový ten malý obdelníček, jsem tady vždycky měl, když jsem natáčel, nevím proč. 8. level. A jdeme na to. Clicker Heroes. Money. Do prdele. Tak jo. Máme 474 coinů, takže bychom si mohli koupit seeda. Já mám tady toho Tribesta, ale to nevím, čemu mi je. No vlastně, padačci jsou na ní. Oni vám jenom dávají damage a tak. Tak a zkusíme, bychom se podívat na nějaké ty achievementy. Co mám za achievementy? Snad jsem dostal killera, ne? Nebo ne? To je jedno. 0%, teď jsem dostal. A jo. A víte, nejvíc se mi líbí, že tady můžete, tady se někde počítá, že to tady, jakkoliv kliknete, tak to se bude počítat, no. A to jsem už několikrát říkal, myslím. Tak. Británie, do princes, ale já nemůžu, mám málo money. Tak jo. Sorry lidi, že jsem dneska tak potichu, ale
Mně se moc jako zrovna... Já dneska nemám moc jako, že bych byl chtěl být nahlas. Na to nemám moc energie jako lidi, protože jsem chtěl, že jako... Prosím, počkej, a teď bychom mohli dostat nějaký Ty vole, já dostal asi 2 achievementy a dostal jsem z toho, odenklo se mi tady jenom 1. Jako really? No nic, to už jedno. Jo. Já bych se pak podíval na to, ty vole, co je, a jo. Pan kaktus, pane kaktusi. Tak jo. Já bych si měl zase nějak nastavit ten obdelníček lidi, chápete, aby mě to nějak nezmizlo, abych prostě věděl, jestli natačím nebo ne. Tak jo, já se podívám jenom lidi, jak dlouho natačím, u konce. Dobré, já se jenom lidi podívám, jak dlouho natačím. Mám 5 minut, no dobré. Já jsem totiž taky nervózní lidi z toho, že tam nemám, víte, tak já se každou tu budu asi dívat, no. Tak jo, fuj, taky Gloom, nebo co to je, Gloom z Pana prstenu. My už můžeme 9. level. No tak, pojď na něho. Jo, jsme na... Dobré, a 10. level je boss lidi, 10. level je boss. Chcipni, co si můžu, Princess Mobilitany furt nemůžu, dobré. Mně se nejvíc líbí ten Tribest lidi, já nevím proč, ale mně strašně se líbí ten Tribest. Tak jo, máme nějakou kabru, to je jasně jako koza, ta kráva vole na ocase, nebo já nevím. Pavouk s lepkou, arena complete, teď bude boss. Každý 5. level je boss, takže, kurva, do piči. Kurva, zlepšuj se, pojď. Sakra, rychle, zlepšuj, upgrade, rychle, rychle, upgrade a break. Pojďme, rychle, škorpiona musíme dát, ty škorpion je slabý, pojďte. Pojďte, ne, fuck you. Počkejte, zkusili bychom, jo, ano, přesně tak. Všichni lidi říkají, že to je nejvíce naviková hra, a i Bugs to říkal, no. Pojď. A tak. Kurva, už mi nedává žádnou damage nebo něco, vole, já tě nemůžu takhle dát. Pojď, rychle, to dáme. Jo, dali jsme to. Porazili jsme bosse lidi v jednom díle. Tak jo lidi, máme další achievement, to bych se podíval na achievementy. 16 damage, to je málo. Tak jo lidi, já bych se s váma pro tento díl už rozloučil, sorry, že byl takový krátký, jo. Já se s váma loučím a prozatím čau.